vás vítám od nového videa a dneska to máme Crazy Dino Park. Zapínáme hru. Play. A jdeme na to. Samozřejmě všechno bude probíhat. Jo, chtějí po mně jméno. Kve. Hezké jméno, vážně. Máme 2000 a máme si zaplatit. Vážně si musíme zaplatit to a přitom si to nemusíme platit. To je dobrý docela a jdeme na to. No nic. To tady trošku vylepšíme. To vykápeme. A máme to. Takže zase mi něco mele. A tak tedy dáme vykřičník, máme to je zase na dlouhé povídání. Takže toto takhle uděláme a máme amuleta! Nevidět, co budu ty dinosaury platit, pokud to budu mít. Což jako je to. Což je jako opravdu. Abyste si z toho taky něco udělali. A když nebudu mít, bohužel, tak budu muset dělat. Samozřejmě postavíme si kasu. 2 za 7 zlatých. Tak dnešní doba je velice drahá. A máme tady 2 diamanty. Tady pozbíráme prachy. Samozřejmě budeme nahrávat jiný věci než Crazy Dino Park, ale z tohohle už uděláme pořádnou sérii. Sebereme prachy. A ozoráček. Já musím nějakého dinosaura dát do level 2. To bude velice těžké. Já potřebuji ještě jednoho dinosaura k tomu, abychom se posunuli do dalších dinosaurů. Což je dobře. A my tu máme tady tyhle kostry tohohle dinosaura. Takže to tady uděláme hezky. Tak. Já totiž... Hurní! To. Dělat. Tak se zaplatíme. Máme to? Podíváme se do parku. Takže tady máme novou bednu. Takže si to sebereme. Jinak jak se má náš malý amulet, který ještě nevyroste a nevyroste dlouho. Ta ještě nevyrostla a nevyroste dlouho, protože čemu na to tyhle ty dvě věcičky a bohužel budeme muset dělat tohohle švejna. Jak se dívám. Tak tady máme kolekci. Kartičky na boj. To jsou věci,
které se tady můžete prohlédnout, jak je silný. 14 damage, to je asi na jeden maximálka. Ta má jeden, takže může maximálně dát 14. 16 životů, speed 15, to se taky hodí, aby si mohl začínat a neubral ti tolik. A obranu, která jestli tak, taky dává, ale když máš jenom jeden, tak se ti to nehodí, protože mu nic nedáš. Teď jsem vyčištěný. A my si to tady poskládáme, co jsme měli. A chtěl bych vám ukázat toho, že tady jsou věci, které máme ještě zamčené, ale jsou to bojiště, na kterých se dají bojovat. A dáme go. To je tam ten kanál. Ale my jdeme pokračovat. Takže to tady vyčistíme. A dneska asi uděláme našeho dinosaura. Tak to máme. A máme našeho slavného dinosaura. Tak to rovnou uděláme tady. Hezký je to. To úplně hezký. Kolik za dva dinosaury máme? Potřebujeme ještě palce nahoru. Tady si my zvedeme dárky v podkamenech. My by to samozřejmě ty penízky tady z té kopy vyprvá. Tak ne. Je to přece crazy dinosaur. A jinak. Se budu moc rád, kdybyste dali like a odběr, protože budou tady vydávat další tyhle videa. A my jdeme pokračovat. Protože další, co potřebuji, je level 2 dinosaurů. Jak to tak vypadá, tak možná za chvilku budu mít amonita. Možná mi to nahrává. Tady to rozkopeme. Takže od Tofson. Jdeme dále, protože nemáme žádného. Tady to, máme tady nějakou věc. Bude to chtít prostě po mně do parku. Takže jak jde vidět? Já jsem vykopal něco špatně. Kdybych to neměl dělat, tak asi bych už dávno. A rovnou budeme mít amonita, což je nejlepší. Jo, budeme mít luck plus 1%. Tak jasně, když je to ze zlata. Chce to po mně, abych je dal do sebe, aby je nám z toho dvojka. Takže dobré. Budeme ještě dvakrát jít. Další úkoly.
další tři dinosaury. Víc jsou tam jenom dva. Možná dostáváme vajíčko, což vím, že dostáváme. Což je dobře. Nebo tři amonita. No, tak to se prodáme teďka, no. Jsem chtěl dělat toho amonita, ale bohužel musíme dělat tady pod našeho ptaku ještě. A nebo víte co? Necháme si to na příště. Takže se uvidíme příště. Nezapomeňte na like a odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Čus tady. Co víš?